Čau lidi, tady Penrich 101. Dneska já hrajem Minecraft. Survival. A tohle bude YouTube. Nebo prostě jdu. Dáme si můj oblíbený biom 1.0. A play. Založil jsem novej, protože jsem nechtěl klípat víc mamou. Protože vím, jak rychle najít diamanty a redstone. Tak to bylo a potom je najít obrazovka. Tohle je můj oblíbený biom žádnej. Ding. A tady ještě jeden. Tak. A trochu si pohraju s tímhle videem. Vidíte ho trochu jinak než vidím já. A budu mít nový mobil, čím dřív tím líp. Pro vás a pro mě. Ale bude tu i můj kámoš. Slepičo, pojď, hop. Slepičo, tam jdeš. Umřeš, tak. Tady pěkně dobře vygenerovaná kejvka. Do téhle se dneska podíváme. Ale pro mě potřebuji natáčet to hodně třeba. Budem bydlet pod zemí. Ale když mi spadne sapling, jdu hned pod zem. Ale budeme někdy natáčet s kámošem, ale dneska nemůže, protože má ještě jeden den žaracha. Jsme skoro bráchové, se známe stejně, jak jsme dlouho narodili. Tak stejně vykopu nahoru, už udělám tunel. Jsem bydlel v této kejvce. Tak. Já vím, že jsou začátky Minecraftu nudený. Ale pak se třeba někdy podíváme za Endermany. Ty nás neprovokovali, tenkrát není větší. Ale tohle bude první díl. Mám natočený ještě jináčí. Dopředu tím líp pro mě. Ale budou dneska natočen 3 videa. Ale vydáme o trošku později, protože já ještě neupravím. Tak, když chcete, tak to udělám parkourový. Tak. A ty neslyšíte, ne, já vyrobil lopatu. Tak se mi stejně bude dneska hodit. Železo. Ne, prostě ničím lopatou. Tady je jeden kus železa. Jau. Přistanu horky, já nechci umřít. První díl. Jo, neuhořel jsem. Ale problém největší je, že nic nevidím. Torčky. Ale bože si kávo, tak jsme gifta prohledat. Tady dál asi kopat nebudu. Zastavím to hlínou. Ne, já to nechci. Ach jo.
Hop. Dostavím obě části. Nalezli pouč a ručí. Tam jsem to akceptoval, moc dobře teda nevidím. Tak, nedostanete sem za ním sturm, tak je bezpečná. Jakým? Uhlí, to je dobrá věcička, experta. A někdy budem natáčet s kámošem, a to už jsem asi říkala, ale čím víc, tím líp pro nás. A budou nový z tohohle. A budu natáčet tady na počítač, to je taky dobrá stránka. Zase jaký, nejsem takový profík ani. YouTube znám od malička, ale chtěl dlouho natáčet na YouTube. A když chcete, taky někdy udělám hlasovou stránku. Budu profík, super, na to se těším. Teď mám sutery. A dál vydám tak. Tak, u mě nejde podstatná věc. Ale je to taky dobrá věc. Ale i dost nemůže bez hambíče. Ach jo. Jo, tady jsem to zavřel. Vyrobíme si trochu základní přístřešek. Kopu tyhle části jeho. Tohle za blok. A když si myslíte, že bude YouTube klikně, ale stejně budu natáčet dál. Napište do komentu. Tady jeden kokor, jaký ho znám. Ale promiňte, já to zprostý slova. To já omlouvám. Dodávám ještě prostě. Železo. Torčky, ale torčky. Máme čoukejvku. A taká jsme obrazovka. Tady to bylo hodně železa. Ach jo, říká se to. Mám strašně blbou obrazovku, vidím Když budete chtít něco natáčet, tak napište do popisku videa. Tady už není. Promiňte, že já nejsem takový profesionál, nějaký myslej. Na dneška dostanu možná nový mobil, možná. Nebo aspoň na to dostanu hodně velkou částku peněz. Ne zase. Ne, jak to, jaký cobblestone na zástavě to tady. To jsem trochu pokaděl. Tady budu těžit uhlí, ale zatím tu doulu zastavím. Oblila hnusná věc u mě. Když jsem ho měl hromady a furt budu mít hromady. Tak, hop. A železo plýtvat nebudu, dát to každý. Jaký pitomek by používal železo na zastavování. The gamer, tak se omlouvám gamera.
ale myslím to vážně. To vyplýtval nejlepší surovinu, jakou může dělat tomáta. Tak. Už máme podlahu, víc trochu. Ještě tady ten kousek. Teď budeme dělat takovým základním přístřešku. Jaký byl malý, byl u mě normální. Tak, dělej. Majstra nemám rád. Tady to zkusíme na harp. Jistotu. Crafting table. Hop. Hop. Tak. Tohle to necháme na spálení. Tady se vypalovat železo. Vidíte, jak se jednoduše se jedná do jako byl nejlepší. Když uděláte velký blok uhlí, tak to dokáže vypálit 64 železa. Tak. Ještě jedno a vykraftím krompík. Nějaký železo nechám na horší částě. Vypálený už. Proč mám 2 lopaty? Asi jsem z toho zmatený. Let's go to every monster. Oh yeah. Teď mi ty časy vykraftím. Hop. Yeah. Pro jistotu. Možná už velký. Už velký. A vím, jak se dá čítu. A když chcete takhle jedno video naučím kývovat bloky. Cobblestone a takový. Jedno video jsem spoustal. Za minutu končím. Ne, ještě tady udělám tohle kousek. Tak. Maso. A teď vidíte můj skin. Kde mi to podaří najít. A dokud rozloučím. Tak setting. Tak. To asi nedám. Dáme. Tak. Někde jinde. Presunu. Už komplet to vypálí. Wow, 3 jídla, jak jen jednou. Tak. Čau lidi. Už bus autobus. Čau lidi.